Fotbalisté Bohemians 1905 na Ondrášovka Cupu ve stříbrné skupině před malou chvíli porazili 5-2 HFK Olomouc. Kluci, kdo dával góly v tom zápase? Popíšete nám, jak se vám to povedlo? No, já jsem vlastně běžel sám na golmana, nedal jsem to a pak jsem z dorážky to dorazil do prázdné brány a ten druhej, to byla krásná kombinace, tady kámoš to rozjel, nahrál to tady a ten mi to sklepl a já jsem dával skoro do prázdné brány zase. A u toho prvního gólu, co se stalo, že ti to golman nejdřív chytil? No, kopl jsem to špatně do něj přímo. Jinak, který byl třeba úplně nejpovedenější váš zápas tady na turnaji? Asi proti Tempu Praha nebo proti Zlínu. A kolik ty zápasy skončily? 5-0 a 5-1. Co brankář, byl nějaký pěkný zákrok během turnaje? Jo, byl docela hodně pěkný zákrok, ale udělal jsem mi pár hloupých chyb. A která byla třeba, kterou si nejvíc vyčítáš? Že na mě to letělo z rohu a já jsem to chtěl chytit a spadlo mi to do brány z ruky. Jinak kluci, jak se vám celkově líbí tady na Ondrášovka Cupu? Tak, je to tady skvělý, atmosféra je skvělá a je to i dobře zařízený. A co říkáte na ty zahraniční rozhodčí, jak se s nima spolupracuje? Tak hele, dobře se s nima spolupracuje, pískají na každý straně stejně, takže se mi to líbí.